Kdo by si to pomyslel, že daleko za mořem v životě až sem se dostanu a že zde takové triumfy jako málo kde cizí umělec zažiju. Svou vlast nade vše miluji a rád svých skromných služeb nabízím tam, kde je třeba. Pro blaho a rozkvět našeho národního umění pracovati chci a s pomocí Boží to vykonám, čemu jsem svůj život zasvětil a o čem jsem snil. Kouzlem své hudby dobil si Antonín Dvořák světa. Svět zahrnul Dvořáka nejvyššími poctami. Cambridge v roku 1891. Virum libenter laudamus in animi affectibus. S radostí chválíme muže veledovedného v hudebním vyjadřování pocitů navzájem nejrůznějších. Spatřiv světlo světa kdysi na odlehlém venkově českém a vyšvihnuv se přes příkré překážky do výše, géniem svým ozářil pověst vlasti své, tlumočiv věrně vše, co vlastního bylo hudebnímu umění jeho vlasti.